Jaký máte vztah se svýma rodičema? O tom, jaký já mám vztah se svojí matkou alkoholičkou a otcem gamblerem, se tu bavíme neustále. Dneska mě ale zajímá, jaký vy máte vztah se svým rodičem a jaký strategie používáte k tomu, aby vám v životě bylo líp. Já kontakt se svojí matkou stále udržuju, ale se svým otcem jsem ho úplně přerušil, protože jsem cítil, že to tak je správně. Jak ale poznat, jestli kontakt stále udržovat, anebo ho úplně přerušit? Jak pro sebe nastavit bezpečné hranice. A pro všechny z vás, kteří tohle řešíte taky, tak přesně tyhle témata řešíme v naší sérii Rodina na prach. Tahle epizoda je věnovaná těm, kterým rodiče moc nefungují. Já nevím, co vám po poslechu téhle první epizody bude nejvíc rezonovat v hlavě, ale byl bych rád, kdybyste si z toho minimálně odnesli tohle. Oni byli dospělí, my jsme byli děti. Jejich chyby nejsou naše vina a nic jim nedlužíme. První epizodu už si právě teď můžete poslechnout na Spotify, Rodina na prach, anebo na webu Rádia Wave. Jo, a budu strašně rád, když nám do komentáře napíšete, jaký vy máte vztah se svýma rodičema a jaký strategie vám fungují. Nejen pro nás, ale pro všechny, co tohle řeší. Ať se můžeme vzájemně inspirovat. Buďte dobrý, těším se na vás příště.